Nacházíme se nyní v přírodním amfiteátru divadla na Réně. Jak jistě víte, my, co jste se dříve narodili, byly tady koncerty Olympiku, byla tady Naděja Urbánková, byli tady naši významní umělci, ale bohužel v 60. letech geologická služba zde našla ložisko bentonitu a v 90. letech došlo k divoké těžbě tohoto narostu. Jelikož zdejší ložisko tohoto narostu nebylo příliš kvalitní, tak se stalo to, že firma, která narost těžila, zkrachovala, prodala těžební práva, ty se prodali zase další organizací a všichni si mysleli, že zde budou těžit. Naštěstí jsou pozemky města a zastupitelstvo města nikdy nedovolilo na tyhle pozemky už podruhé vstoupit, protože chceme, aby ta naša přírodní lokalita, krásná bývalá přírodní lokalita, byla zachována. A neustále jsme také chtěli vyřešit osud tohohle ložiska, vyřešit, bych to řekl, osud tohohle přírodního divadla, vyřešit pro všechny vančáky tak, aby mohli zase chodit tam, kde to bylo pěkné. Po dlouhých jednáních, dá se říct, které trvaly od mého příchodu na radnici, bylo asi 5 let, kdy firma původně chtěla několik, řeknu, milionů, se nám podařilo na zastupitelstvu prosadit částku, za kterou jsme nabili firmu Bentex Bohemia. Tím pádem můžeme jako majitel pozemků a majitel těžebních práv zahájit postup tzv. Likvidace lomu, kdy jsme dohodnuti s Báňským úřadem Ostrava na krocích, které k tomuhle budou následovat. Chtěli bychom v rámci akce Uklidíme Česko, která bude na jaře, dá se tady vysekat všechny ty náletové stromy okolo, vysekat staré stromy, vysekat prostě keře, co sem nepatří, vyčistit tohleto území a zahájit vlastně plán rekultivace tohodle místa. Doufám, že se nám podaří sehnat nějaký dotační titul a společně s vámi, vančáky, dáme tohleto krásné místo opět do pořádku. Takže, bentonit je vyřešené a u vaše zahrádky opravdu strach už mít nemusíte.